Hej, Kozlovský, ty pitomče, já to poslouchám. Tak chlapi, už dost. Jakoby nestačilo, že musíme tvrdnout v téhle díře. Ještě tu musíme tvrdnout s vámi dvěma. A teď sklapněte, ať se taky něčemu přiučíte. Delegáti rokovali o riziku inflace, nedokázali se ale dohodnout na celosvětovém protidrogovém programu. Americký prezident Ronald Reagan popsal rozhovory jako důležitý krok kupředu. Na závěr aktuální zprávy Sovětského svazu. No tak klid, chlapci. Michail Gorbačov, nový generální tajemník komunistické strany, byl postaven před první zkoušku svých schopností, když krize v jeho vlasti narostla. Politbyro je rozděleno a na Gorbačovovy plány na politické a ekonomické reformy, označované souhrnně jako perestrojka, nemá jednotný názor. Šéf KGB Nikolaj Stronský s několika vyššími vojenskými veliteli jednání opustil a míří na svoji daču na Krym. Oficiální zdroje Kremlu jakýkoliv rozkol pochopitelně popírají. A máme tu sport. Československo zvítězilo na světovém hokejovém šampionátu. Češi by neporazili ani tým školaček. Debile! Drž hubu, Fouli. Ach jo, už mě to tu štve, sakra. Armstrongu, jestli tu neskončíme do týdne, začnu uvažovat, co o tom, že domů dopadá. Čajový dýchánek! Jestli se nepletu, tak už jste 10 minut měli být na nástupu. Tak zvedněte ty zadky, než vás nakopu tak, že poletíte až do New Jersey. Fouli, dejte ta ramena dozadu. Stůjte rovně, Kozlovský. Vy jste mi teda dárečky. Kdybych byl Rus, stačil by mi jeden pohled na tuhle bandu srágor a smál bych se, až bych pukrul. Chlapi, příští týden možná poletíte domů. Ale kdybych vás poslal zpátky tak, jak jste, mohl by si Stříček sám myslet, že jste tady byli na prázdninovém táboře. Takže než vás naložím zpátky, hodlám vás dát do pořádku. Armstrongu, jestli tady někdo potřebuje srovnat Armstrongu, jste to vy. Už jsem viděl zápasníky s sumo s lepší postavou, než máte vy. Vidíte tamhle ten náklaďák vojáku? Vidíte ho? Tak sprintem k němu! Armstrongu, vidíte ten ho? Tak si to dejte k němu a zpátky. Jdete kostrou. V pořádku, Armstrongu, a teď zpátky! Jedu! Výborně! Zařeďte se a dejte si pušku na zádi. Vojáci, je na čase podívat se, co ve vás vlastně je? Jede se na cvičiště. U brány na nás bude čekat náklaďák. Tak pohněte těmi zadky. Do toho, vojáci! Vstupovat! Thank you.
stopovat. Tak, konečně přišel čas, abyste se ukázali. Armstrongu, asi si o sobě hodně myslíte, tak půjdete první. Proběhněte dráhou až mezi dva bloky a pak zpátky k nám. Ukaž tak do toho, vojáku! Jedu! Kdo si myslíte, že jste? Starý báby! Pořádku, Armstrongu, a teď zpátky. Jedu! Dobře, Armstrongu, nebylo to špatné. A teď ostatní. Jedu! Výborně, chlapi! Vraťte se zpátky do náklaďáku! Pojedeme si zastřílet! Zatraceně, Armstrongu, kam si myslíte, že jdete? Vraťte se zpátky! Okamžitě! Dobrý voják musí střílet rychle, přesně a účinně. Armstrongu a Petersne, jste na řadě první. Doběhněte k bednám a vezměte si nějaké náboje. OK, Armstrongu. Vaše je třetí dráha. Petersne, první. Pal je připravit. Pal! Cíl číslo 1 v dráze 3 zničen. Cíl číslo 2 v dráze 3 zničen. Cíl číslo 3 v dráze 3 zničen. A teď ostatní.